Jana Zelenková. Vodu, víno, pivo, kolu. A víš, že si dám pivo? To bych nečekal, to jsi trošku zaskočila. Nebylo by pivo v zákulisí? Je tady. Pivo je dobré na krček. Na krček? Ano. Na hlasivky. Na hlasivky. No, zpívat nemůžeme, takže aspoň zahaláme ty hlasivky. Prosím tě, Jitka Zelenková, zpěvačka, to říkala hlasivky, tak nemusím říkat, ale ty jsi nedávno oslavila krásné jubileum a k tomu si vydala desku, nebo ti vydali desku, Best of, je tam myslím 21 písní, že jo? 21. 21 písní. Když se narodíme, tam chybí. Ježišmarja, už je to tady. Ta písnička tam prostě chybí. Už je to tady. To byla písnička, která byla určená jenom pro televizní pořad Karel Gott v Lucerně, myslím, ano, že to byl vánoční koncert, a já jsem si vymyslela takovou prostě italskou písničku, která má krásný text. A ta se pak dala jenom na single, na žádném album nebyla. A paradoxně v pozdějším čase, místo aby se hrály ty balady, které mě vlastně prosadili jako solistku, tak začali v rádiích hrát písničku Když se narodíme. A pak začali hrát jenom Když se narodíme. Mm-hmm. A pak už začali volat kamarádi. A ty jsi mě udělala tak dobrou náladu. Víš, co mě ráno začalo hrát? A já, Když se narodíme. Já už jsem si dělala srandu, protože mě... No tady někdo tleská, vidíš to? Ty písničce tleská, no tak. Tak rád by si ji poslechnul. A... Jo, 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 je to nádherná písnička, ani na novém Best of nenajdete teda. A ty máš asi dostrádané. Ne, já opravdu musím se přiznat, že já jsem přemýšlela, jak to udělat, abych prostě vlastně jí lidem na tom koncertě třeba dala nějakým způsobem, protože jim mají rádi a jako pěkná je především tím textem. A to je nějaký provokatér tady. No počkej, ale ty jsi mi říkala před představením, že na začátku jí někdo no z tebe zaspívá. Že jsi teďka zaspívala ty kousky? Ne. Opravdu ne. Já k ní mám averzi, ale nechci urazit. Já jsem velmi vděčná, že mám písničky, které se líbí lidem. To není arogance vůči publiku nebo posluchači, ale já opravdu prostě jí zpívám nerada a myslím si, že některé písničky by se v určitém věku a při určitém rozpoložení, založení a tak dále, už neměli zpívat. Já nejsem typ zpěvačky, která by prostě opakovala dokola jenom ty zajetý hity. Čili na začátku koncertu ji ospívá můj úžasný vokalista Adam, zaspívá ji ne celou kousek a já přijdu úplně na závěr a jenom s ním zaspívám Když se narodíme, jenom ten koneček no. Takovej. A jako... A to bylo všechno. A to je všechno. Jitka Zelenková. A ne. No ne, ale ty jsi začala tím, že ta kariéra začala později, než v 80. letech si vydala první desku, ale začínala si v roce 67 na zpěvecké soutěži, Talent. 60. Na dvou. No, ta byla taková. To ne. Ta první byla vlastně... se jmenovala Talent 67 a byla to velká celostátní soutěž a byla to podobně jako třeba dneska Superstar, ale samozřejmě bez těch možností a bez těch efektů. A byly vyřazovací kola, já jsem si tam tenkrát vzala kapelu z Poděbrad, kdy jsem začínala v Savoji prostě. Kdy... Na čajích jsi začínala? Na čajích jsem začínala v Poděbradech a... Takhle skončila. No, skončila v malostranské besedě nad pivem. Pak byla ještě jedna soutěž, která se jmenovala první celostátní festival amatérských zpěváků v Jihlavě. A tam jsem byla druhá se zpěvákem Milanem Klipcem. No a tam jsem vlastně dostala nabídku, abych vystoupila v divadle Apollo jako ten talent. Mm-hmm. A tam přišel se podívat ředitel divadla Rokoko Darek Vostřel a řekl, co děláš? A já chodím do školy, jsem chodila v těch Poděbradech na střední. A kdy budeš končit? A já říkám, no za rok. Tak až odmaturuješ, tak k nám nastoupíš. Krásně naplánovaná kariéra. No ale počkej, ty jsi zpívala tehdy, pokud vím, písně Marty Kubišové. No to byl můj idol. To, já jsem jí
nejenom obdivovala, ale já jsem ji zbožňovala jako, protože jsem byla zamilovaná do ní jako do idola. Takže já jsem si podle ní ve škole, že jo, tak dívala jsem se na píseň pro Rudolfa III. A teď ona se ostříhala, zpívala nějakou, teď měla ten kostým kafiží, tak já jsem vzala nůžtičky od manikury, úplně jsem si opišlala vlasy. A teď jsem si podle ní malovala oči. Malovala jsi z oči? Krémem na boty v tubě. To vůbec nevíš, co to je, to byl... Vím, jsou krém na boty a no, ale se, jak tak, to vypadalo. Byli takový jeden tuhej a druhý byl takový ten v tubičce a ten, tím se malovaly ty linky, úplně takový ty černý prostě. No a tak jsem se vždycky zmalovala, šla jsem zpívat do toho Savoya, já jsem se naučila všechno od ní. No a tam jsem na těch čajích v Poděbradech zpívala repertoár Marty Kubišové. Potom standardy, swing samozřejmě a muziku, kterou už jsem měla tenkrát hrozně ráda. No, je třeba říci, že ty pocházíš z hudební rodiny. Tatínek, dirigent, maminka operní diva nebo v divadle zpívala. Maminka byla solistka v divadle na Fidlovačce v operetě. Tenkrát se tomu říkalo subreta, čili ano, tak první subreta. Dáma operety. A tatínek byl dirigent, šéf-dirigent a ředitel Středočeského symfonického orchestru v Poděbradech. A co na tvé pěvecké začátky říkali? Protože tady to právě, to byly vážňáci, že jo? To byla vážná hudba. No, maminka, ale táta mě obrovsky podporoval. Maminka co? No, maminka po Fidlovačce nastoupila do Pražského filharmonického sboru. Já jsem byla takový putovní dítě, já jsem vyrůstala v Rakovníku u babičky, u dědy. A pak jsem na chvilku, na rok jenom přešla do Prahy zase kvůli tomu, že změnilo se angažmá rodičů. A pak právě, protože maminka nastoupila do filharmonického sboru, tak jeli do Itálie na dlouhý zájezd. Takže kam s tím dítětem? Takže já jsem šla do Poděbrad za tátou, kde jsme bydleli v jednom pokojíčku lázeňském. On měl ten dirigentský pokojík. No a já jsem tam s ním bydlela od 13 do 18 let a tam jsem vlastně v 15. A taťka mě podporoval, protože on byl jiný, než maminka byla ten vážňák, ta říkala vždycky, no vy jste jako s respektem se na to dívala. A hlavně sledovala, ne jaký máš výraz, nebo kam směřuješ jako umělecky, ale hlavně, aby to bylo čistě zaspívaný. Ale já nechci... Zpívala jsi čistě podle ní? No, čistě jsem zpívala, ale jí vadil ten altový hlas, ten zastřený prostě, tak tomu říkala, že mám ševelivý hlas. A já jsem potom, když mě vyšly ty první desky, tak já jsem, samozřejmě jsem se teď zpětně na to podívala, vždycky tam je napsáno. Milá maminko, doufám, že už ti ten ševelivý hlas nebude tolik vadit. A tak jsem s ní trošku bojovala a snažila jsem se nějak jako zavděčit, aby se jí to líbilo. A ona potom, ale jsem se dozvěděla, že ona na mě potom byla pyšná vlastně někdy, ale mě to jako nedávala moc znát a říkala, no, mohla by si víc a tak jako pořád, jo. Takže já jsem se strašně snažila. Já když jsem jí pouštěla první LPčko, tak lidi, mě vám tak bylo srdce, že to bylo na infarkt normálně. Trema. A tatínek tě, jakým způsobem? Tatínek mě aranžoval první písničky. No, ale počkej, já jsem taky někde slyšel, že jsi pro tebe přišel do nějakého podniku. To... Říkáš, že tě podporoval, což jsem tak hezky vůči podporoval rodičům. Podporoval mě ale... hudebně. Hudebně. A potom jinak jsem ho týrala. No. A to takže strašně. Protože já jsem byla číslo, no tak já jsem nebyla moc nikým vychovávaná, že jo? Čili já jsem chodila za těmi, jako, tak měla jsem takový dvě party kluků, jedny byly z vysoké školy ČVUT, první dva roky byly v Poděbradech, takže my jsme se učili na zámku, že bylo nedostatek tříd na škole, takže oni tam byli teď. Já jsem se tam vyhlídla takovou partu a druhý byly z vysoké školy umělecko-průmyslový. Další parta. No a s těma jsem tak různě chodila. Tam byl takový klubík, se budoval se klub, tak já byla u toho. No a tam vždycky tatínek si pro mě chodil třeba ve dvě ráno. Třeba jsem chodila pozdě prostě. To jsi byla na střední škole? Já jsem byla na střední a měla jsem chodila ve dvě ráno. Trojku schování. No chodila, no tak on byl táta na mě krátkej, protože já jsem různě tak... takhle žila prostě. Moment, já jsem slyšel něco o ořechových likérech. Že jsi zobjednával už asi od 13. No ale to zavanil taky táta. Ale já za to nemůžu. Já ne. Protože jako on to objednával nebo co? Ne, tatínek mě v 15 letech tohle éro prostě
prodal do estrády. Tenkrát se tomu říkala estráda. Jo. Jako no, vystoupení, kde nebyli nějaký tanečník, zpěvák, prostě kterou organizoval jeho kamarád z Brna a on mu řekl, já mám talentovanou dceru, co takhle v oprázněnách, kdyby vystoupila v té vaší estrádě v Českých Budějovicích. To bylo na výstavišti. A no tak, jo, on řekl, tak jo, taky přiveď, a 15 mě bylo. Tak mě tam přiveta, já jsem řekla, a naučila jsem se asi 2 nebo 3 písničky, měla jsem první honorář asi 40 korun, balada. Kolik stál ten likér tehdy? To si nepamatuju, ale nicméně vím, že první večer jsem přišla do baru v tom hotelu, dala jsem si nohu přes nohu, já jsem teď a ty ostříhaný, vlastně takový jsem byl. Krém na boty. Krém na boty. A co si dáte, madam? A já. Ořechový likér. Protože jsem to znala z nějaký detektivky. A Kleopatry. Cigarety Kleopatry. Protože... V 15. kouřila? No ano. No jsi. Že se ptám, tak blbě, promiň. No, to je dneska, ale... Tak to dneska je to běžný prej. Jo. Prý. No a takže tam tě tatínek viděl jak s Kleopatrou a ořechovým likérem? No tam mě právě neviděl, ale četl dopisy. Milá maminko a tatínku, mám se dobře, vstávám ve 13 hodin. A tak to bylo samozřejmě podezřelý. Takže si tatínek prostě pro mě přijel. Říkáš, že ses takhle dobrovolně naboncovala? Popijím no, já nevím, tak psala jsem takový dopis, jak se mám jako dobře, vstávám v jednu, tak je jasný, že ponocuju strašně, no hrozný to bylo. Já jsem řekla, že jsem zpěvačka, takže jako to k tomu patří to samozřejmě, že jo. A jenom nezapadlo trojku schování? No já si myslím, že jako i ta kapela a ten, co to prostě šéfoval, tomuhle spolku, že asi tatínkovi zavolal přijet si pro tu dceru, protože to by mohlo špatně dopadnout. Takže táta si pro mě přijel a já jsem se mu, to si pamatuju, pověsila na ruku, lehla na zem. On mě takhle táhnul po zemi a já jsem křičela, ne, já nepůjdu do žádné školy, já jsem zpěvačka. A on mě násilím prostě odvez, teda. A já jsem nastoupila, ono se to jmenovalo Střední všeobecně vzdělávací škola. A pozor, já jsem chodila do školy, ta škola má tam teď pamětní desku. Ty tam máš pamětní desku. Na které je třeba Miloš Forman, Václav Havel. Z neznámých důvodů je tam Jitka Zelenková mezi těmito jmény. Ty jsi s Václavem Havlem a Milošem Formanem na jedné pamětní desce. Ano. Je tam samozřejmě víc. Jsme Petra Procházková a další. Marta Kubišová, jsem můj idol, je tam. Protože ale pod ona tebou, chodila, ne, ona chodila, já myslím, že to dali podle abecedy, ale... Nejlepší nakonec prostě. Ale já jsem totiž na té střední chodila prostě za školu, protože já miluju slunce a tam se budovalo taky jezero. Jasně, to ve škole moc nesvítí. Nádherný jezero, který je tam teď, je to tam úžasný. No a to se budovalo, takže já jsem chodila v květnu místo do školy, tak jsem chodila právě s těma klukama, s těma partama se opalovat k jezeru, mimo jiné, abych byla černá. Takže jsem měla Jsi sladila s těma krámem na boty. No. Kolik neomluvených? Asi 38. Takhle, vím, že to bylo necelých 40, ale je to poměrně dost. Takže jsem dostala trojku schování a zákaz zpívání v tom Savoji v Poděbradech. Takže táta prostě dělal 2 teda výchovně hrozný věci, tak on nevěděl, co s tím má se mnou počít. On mě zamykal, když byly ty čaje, tak mě zamknul doma. A pak mě, aby to dítě jako mělo vzduch, tak mě vypustil třeba na hodinu. A já mazala rychle do toho Savoje si odspívat ty svoje kubišky a to ty standardy. Stihla. A zase zpátky domů. Do domácího vězení. No, měla jsem prostě zákaz škola, škola si to nepřála, takže táta udělal tohleto opatření a pak ještě mě chtěl vychovat k přesnosti. Jo. Aby chodila včas. To se prostě nepovedlo, protože on říkal, přijď přesně za 3 minuty 3/4. To se no tak to prostě nikdy. Ne, no ale tak dále. Byli bezvadní rodiče, byli skvělí, ale... Sen si ale splnil tobě, zpěvačkou se stala. Splnil se mi sen, to je pravda. V roce 73 si nastoupila ke Karlu Gottovi.
No, to taky byl... jako nedalo se k něčemu lepšímu možná? Představ si, že Karel mě seděl v porotě na tom Talentu 67, ale on si to nikdy nepamatoval. Seděl v porotě a předával mi dokonce cenu. Já mám takovou starou fotku doma. A já jsem mu to připomínala potom a fakt, neříkejte, my jsme si vykali dlouho do mých 50 let. Jsme si vykali, já jsem k němu měla takový přirozený respekt, že nikdy nedošlo prostě na tykání, až pak jsem řekla Karle, tak pojďte si tykat, když mě bylo těch pade. A pak nám to nešlo vůbec, protože jsme na to nebyli zvyklí. V roce 73 jsem je potkala na chodbě Je. Říkám Je, protože byly tři. Karel a bratři Štajdlové na chodbě umělecké agentury Prago Koncert. A oni mi řekli tuto větu. Je Jitunka Zelenková, nechtěla byste s náma zpívat? Takhle to bylo opravdu. Jakože takhle jdeš po chodbě, mi tě vidí, říkají... Ano, takhle to opravdu to takhle bylo. Oni ty jsi řekla, ne, předpokládám. No jasně, jsem řekla. A tam jsme si sedli ke stolečku a oni totiž měli takový projekt a měli vytipovanou už jednu zpěvačku a hledali druhou, ale já si myslím, že ten Jirka Štajdl, který byl ředitelem Apola, tak jak mě tam vlastně pozval jako toho talenta, tak on už mě samozřejmě pozoroval a čekal, kam se budu vyvíjet a byla jsem v tom roku samozřejmě. A byla taková kapela, možná, že ještě existuje, Sergio Mendes. Velmi populární americká kapela, která měla dvě zpěvačky, které byly solistky a také dělali vokály. A měly to být zpěvačky, které by hlasově byly podobné. A oni měli vytipovanou Janu Kocianovou ze Slovenska. Já jsem řekla, Janu Kocianovou, ta je ale úžasná. No, tak přijďte, řekla já, když tyhle ty věci si člověk uloží do hlavy úplně přesně, byla středa. Přijďte ve středu do zkušebny státního souboru písní a tanců na Strahově. No tak já jsem řekla, jasně. A ta Jana Kocianová mě neznala. Já jsem jí už, ona naspívala, dokonce naspívala Zvonky bílé, které jsem kdysi naspívala jako na svůj první, jeden z prvních singlů. Tak ona je naspívala ve slovenštině a tak jsme se seznámili na zkoušce. A teď samozřejmě, tak pojďte, tam seděli ty ten Rockl Rudla, u Hammondek seděl a měl fousy, až jsem. Tak byl velmi moderní, že dneska... Jistě dneska to moderní. Nemáš krásný fousy. Děkuju. Ještě krásnější oči máš. Děkuju. Pokračujte. Modrý. Teď mi to začalo zajímat. Modrý. Hned já tady se pořád chytil. Držím tu ruku. Prostě nádherný fousy. Byly tam muzikantský esa v té kapele. A rozdali nám noty a tak pojď, zkusíme si nějaký aranžma, nějakou písničku, jestli vám ty hlasy ladí dohromady. No a bylo, protože okamžitě prostě jsme s tou Janou měli ty hlasy podobný, stejný altový a s tím Karlem. Já osobně si myslím, že to byl nejlíp znějící vokal Karel jako muž tenor uprostřed a dvě altistky. Že to prostě muzikantsky dobře znělo. No a pak Jana po dvou letech odešla na solovou dráhu a pak už se to začalo okolo mě měnit. Ke mně se hledala jedna dívka, přišly dvě, bylo na chvilku trio, pak zase byl kvartet, pak chtěl Karel velký sbor, protože se vrátil z Nešvilu, chtěl country desku, takže velký sbor. No a já jsem mezi tím s Felixem Slováčkem, nejdřív jsme si udělali solový recital, který nám psal Mirek Horníček a režíroval Jan Koroháč. Solový, krásná sestava, bylo to bezvadný, takže vlastně jsme byli solisti a pořád jsme dělali s tím Karlem. Strašně rádi jsme to s ním chápu, zpívali. No, rozumím. Ne, úžasný to bylo. No mě pak zaujalo, že po revoluci si natočila první relaxační meditativní desku. No to bylo tak, že... Od Gota tady k Ezu je dobrý. První deska jako taková moje, solová velká, vyšla v roce 80, až od mých začátků, kde mě to otextoval ten Eda Pergner a kde byly na tu dobu nezvyklé samé pomalé věci a byl velký problém to prosadit. Nechtěl mě to vydavatelství vydat, že to bude nuda, kdo to bude poslouchat. A jak to byl hit prodejní, to byl bestseller. No to byl bestseller, ano. Zázemí byla první deska a tenkrát byl velký problém ten obal, když udělat. Teď já si to pamatuješ, než... Nevešla se tam vlasama.
To jsem tenkrát ještě neměla takovýhle. Ne, ale trvalo to dlouho, než se vyrobil obal, takže to bylo vyprodaný hned. A Zdeněk Krytíř, textař, který vlastně 2. října měl vlastně takové malé výročí, 2. října odešel, tak ten prohlásil tenkrát, no já vím, proč to má úspěch. To je jako když si totiž voják uprostřed války zapálí cigáro. Jakože ty balady. To bylo takový jako hezký přirovnání. No a pak mě začaly vycházet tak po 2 letech. Já jsem to... Hodně si toho vydala. No, není to tak až... Do této doby 18 alb, ale i s těmi výběrovými, ale vrátím se k té relaxační desce. Po revoluci mě oslovila doktorka Mirka Mašková, která se věnovala relaxaci a alternativy vlastně, jak to dneska říká, a řekla, že mám léčivý hlas. Jsem říkala, o, měla byste natočit desku, která by lidi uklidnila. A v té době začaly totiž vznikat relaxační desky, ale které moc relaxační nebyly. Jo. Byly tam normální písničky, a říkalo se tomu relaxační. Tak já jsem řekla, byl by to dobrý nápad a oslovila jsem Petra Maláska, aby udělal plochy hudby, ale vyloženě relaxační, a Edu Pergnera, mýho dvorního textaře vlastně, takové, nebo jednoho z těch mých, co mě napsal nejvíc těch textů, a udělal vyloženě takový krásně uklidňující texty, který vlastně částečně zpívám a částečně jako mluvím, říkám. A ta deska se setkala ku podivu s velkým ohlasem a pak se začalo říkat, vlastně to už jako díl se mi začalo říkat, no jo, tak to je proto, že ona má ten sameťák, jo. A pořád říkali sametový hlas. Maminka ševelivý, jinak sametový, fakt, já jsem si to nevymyslela, aby to je to skvělá deska, já jsem ji teda nikdy neslyšel dokonce většinou zrelaxovaného usnu, ale je skvělá ta deska. To. Ale když do toho skočím, jsou pak písničky, u kterých nemohu usnout, věci, o kterých se nemluví, tak se ten duet jmenuje s Brunem Ferrari, nebo s Samirem Hauserem, z kapely Vanessa. To bylo, no, co za projekt? No to bylo prostě jedno krásného dne. Ono to hrozně letí, je to 3 roky vlastně zpátky. Když se mě ozval Bruno Ferrari, já jsem věděla, kdo to je. Fakt jo? Ano, já jsem četla jeho rozhovory a věděla jsem, že je to prostě výstřední, že Vanessa, a vím tu scénu, co se odehrála v jedné televizi, a tak dál. A... Myslíš, že tam byla taková ta svatá kniha? Já byla tam svatá kniha a tam bílý prášek a v přímém přenosu. A... To se záznamu nepustíš, těsně. Ale zároveň jsem si pamatovala, že jeho rozhovory byly výstřední, zvláštní, leč inteligentní. Ano. No a já jsem si ale myslela totiž, že to bude nějaká skrytá kamera, jestli on, jak jsem zařazená v tom popu, jo, tak jestli náhodou si ze mě nechce nějakým způsobem... Že někam do rozhlasu jako třeba, někam, no ne, jsem říkala, to je divný, proč tenhle zrovna vyvolal mě. Ale nicméně jsem říkala, Bruno, já vás znám, on byl do telefonu tak sladký, tak milej a tak uctivej, že to bylo prostě... To mě, tak lákal mě ten hlas, jo, lákal mě ten hlas. Ale na tohle mám svoje mladý kamarády, takže jsem zavolala synovi svých přátel. Když si nevím rady, tak volám těmhle, kterýmu bylo v té době 26 a před těma 3 rokama říkám, Matěj, prosím tě, volal mi Bruno Ferrari, co tomu říkáš? On chce natočit duet, dělá takový projekt a elektronika je to. A on chce se mnou naspívat prostě duet. A on řekl, dej mi 5 minut. A za 5 minut mi volal, říkal, okamžitě do toho jdi, protože i kdyby cokoliv se stalo, tak nemáš co ztratit, protože to jde cestama, k tvýmu publiku to vůbec nedojde. Jo, takhle. Nikdo se o tom nedozví. Nikdo se o tom nedozví. A já jsem říkala, a mě lákají tyhle ty věci, ale prostě experimenty a nezajetý věci, to mě to vždycky přitahovalo. Ať už je to hudba nebo cokoliv jiného. Tak... A co to je cokoliv jiného? No, život jako. Jo, takhle. V životě. Jo. V civilním životě neobvyklý, že něco neobvyklýho, tak člověk by měl přece jenom třeba něco vyzkoušet a nebát se a nebejt. Jasně. Že jsi začala tou Biblií s tím kokainem, tak mě napadlo, jestli... No tak, to zrovna nevím proč z Bible, ale... Jo, ta Bible tě na tom zarazila, jo? Ano.
A... Mě jsi říká, leco zvyskoušet, já nevím, jak ty 60. leta jste prožívali zrovna. Ne, 60. leta to nebylo tenkrát. Nebylo, ne. 60. leta byl poctivej rum a kofola, jo. Neboli strašidlo. A nejdřív byla vodka s džusem, pak bylo strašidlo a později, když jsem přišla do Prahy, tak 68 byl jako noble pití gin tonic třeba. A v Savoji v Poděbradech to byl gin fizz. Jo, takhle jste si žili. A nebo červená Ludmila. To bylo co? No červený víno. To existuje? Ne, to neexistuje. Doufám, že už neexistuje, ale existuje. No. No to nebyly ty svíčky, to se to ne. Taky nějaká svíčka byla. Byla. No a to jsem to ne. A pražský výběr, to ne, to ne. Ale takový... Jste byli lepší Ludmilu? Tyhle ty, my jsme byli lepší Ludmilu. Protože jsem měla ty dobrý kamarády, tak ty mě nenechali pít nějaký svíčky a tyhle ty hnusy. Takže radši strašidla. Radši strašidla. No ale já jsem hodně odbočila. No nevíš, to měla zajímavé z toho, ale... No, že ráda prostě experimentuju. A jak moc ještě v něčem, nebo co ještě tak máš nějak vymyšlený, ještě nějaký experiment, co bys ráda zkusila? Podívej se, tady před lidmi piju pivo. Ač to je experiment. Ač nejsem pivař. Ač nejseš pivař. Můžeš se napít. Prosím tě, a ještě něco bys chtěla zaexperimentovat? Ještě máš něco nesplněného? Kdo ví? Víš co, tak ať si zkusíš zaexperimentovat úplně všechno, co budeš chtít. Jitka Zelenková.